Dobré odpoledne, tohle skvělý prostor. Jak se máte? Skvěle, To je tady hrozně místa, to je nádherný. Takže já tady budu takhle různě pobíhat. Uh, moje jméno je Tomáš Kubica. Na začátek se vám musím omluvit. Uh, všichni přednášející, jak jste si všimli, tak mají časový rámec. Naštěstí ještě tady zálohu, takže jestli jsme zničili tablet, tak je to v pohodě. Tak, to je, to je jedna věc. Druhá věc, za kterou se chci omluvit, je, že všichni přednášející měli oblek, bílou košili a kravatu. Tyhle ty instrukce já jsem dostal taky. Bohužel oblek jsem měl před pěti lety na svatbě a pak jsem ho měl ještě tak jednou nebo dvakrát, takže to jsem nezvládnul. Košile nosím docela rád, ale nemám bílou, takže to byl taky docela problém. Nakonec jsem nějakou našel a přes počáteční odpor se mi ji podařilo i zapnout, takže akorát nemůžu se moc nadechovat. Takže Kdybych se moc rozvášnil, tak, tak mě brzděte, protože mi to mohlo skončit špatně. Já jsem z firmy Hewlett Packard Enterprise, to je firma HP, ještě tohleto logo, ono se to rozdělilo, takže tohleto logo patří těm, co dělají konzumor produkty typu tiskárny a PC. A já jsem z té nové části, která se zabývá Enterprisem. A to, o čem já chci mluvit, je nový IT a bezpečnost nového IT. Čili já vlastně budu mluvit o všem, o otázkách vesmíra, životu, vesmíra, vesmíru, života a vůbec. Mimochodem, jaká je odpověď? 42, velmi správně. Dobře. Tak, moje jméno Tomáš Kubic, najdete mě na Twitteru, najdete mě na nějakých stránkách, kterým se pak já ještě vrátím samozřejmě taky. Čím si já začít? Možná znáte termín jako je innovator dilemma nebo disruption a takovéhle záležitosti. Gartner definoval novou, novou vlastně éru, a říká tomu třetí platforma. Je to platforma, první bylo mainframe, druhý byl client server a třetí platforma je tohleto, co tady vidíte. Je to spojení social, mobile, big data a cloud. Social, čili interakce lidí mezi sebou, mobile, čili že můžete cokoliv dělat odkudkoliv, jakkoliv, kdekoliv, Big data, čili že z dat jste schopný vytěžovat informace a cloud, což znamená, že vaše zdroje jsou jenom jedno kliknutí od vás. Ať už je to ve vašem datovém centru nebo někde v nějakém veřejném cloudu, prostě jedno kliknutí a ty zdroje máte. To je třetí, třetí, platforma. A zajímavé je, když se vám podaří spojit všechny tyhle ty tři elementy technologické dohromady, takže využijete synergii mezi nima. A pak přijde ještě jedna druhá, ještě důležitější podmínka, a to je, že spojíte tyhle, ty, tyhle technologické věci s cílema biznisu, s těma firmníma cílema, což je docela těžký a řada firm to dneska neumí, tak vznikne něco, co dokáže totálně zlikvidovat trh a i sousední trh. A je to velmi zajímavé, jak ta disruption, disruption probíhá. Já jsem si tady dal jeden příklad a to je Uber. Kdo z vás zná Uber? Kdo jste tím někdy už jel? U nás to nefrčí zdaleka tak, jako, jako, jako jinde zatím. Ono tam ty, je to vlastně, řekněme, systém, který konkuruje taxi společnostem. je to nový způsob přepravy, komunitní přeprava, vzájemně se tam hodnotíte. A to on má přesně tyhle ty aspekty. Je to sociální, čili hodnotíte řidiče, oni hodnotí i vás. Když třikrát budete cestovat v podroušeném stavu, tak už vás potom třeba nikdo neveme. Mobile, to znamená, je to přes mobilní aplikaci, můžete si ji nainstalovat a pracovat s ní, tímhle tím způsobem to funguje, či jenom kliknete, kam chcete jet, ono vám to řekne, jak dlouho budete čekat, kolik to bude stát, zaplatíte z toho mobilu, všechno z toho mobilu. Jsou v tom big data, to znamená, analyzuje to jednotlivý cesty, jednotlivé vztahy mezi lidma, kteří tam vznikají a používají se big data, no a samozřejmě je to celý v cloudu. No a to, co se stalo, je, že samozřejmě taxikářská lobby to blokuje různě a tak dále, ale existuje jedno, jedno město v Americe, a není to New York, který ta vodka, kde taky mají velký lobby, ale já chci mluvit o San Francisku. San Francisku nedošlo k tomu, že by to taxikáři nějak zablokovali. A co se stalo, je velmi zajímavý. Od uvedení Uberu se stalo to, že po 15 měsících od data toho uvedení, tak revenue taxikářů kleslo na 50%. Dokonce ještě míň jak polovinu. To znamená, vy jste nějaká taxi, taxi společnost, vy fungujete 10 let, 20 let, 30 let máte tyhle ty služby, jste si jistý svojí pozicí na trhu, koukáte se na ty ostatní taxi společnosti a vymýšlíte, jak proti ním budete bojovat. A pak stačí 15 měsíců na to, aby přišel někdo, kdo využil třetí platformu, šel na to úplně jinak a sebral vám polovinu revenu. A já neznám moc firm, který vydržej ztrátu poloviny revenu. Čili obrovská disruption. A dneska um, čísla v San Francisku jsou takové, že 140 milionů dolarů se utratí s taxi společnostma a 500 milionů dolarů se utratí s Uberem. A jeho klonama, protože to hodně lidí potom skopírovalo. A tyhle ty disruption vidíte i v dalších oblastech. Znáte někdo Airbnb? V Americe frčí a nejenom v Americe. Něco podobného, ale pro hotelnictví. Máte někdo Spotify? Teď se všichni, nebo většina z vás je mladší, že znáte Spotify, výborná věc, uh, disruption na druhou. Jo, tady se 70-80 let prodávala hudba na nějakých nosičích, akorát se měnila technologie toho nosiče, a pak před deseti lety přišly iPody a najednou se to všechno změnilo a kupujete si hudbu elektronicky. A řekli byste si, dobrý, tak 80 let to fungovalo, tak máme novou éru, tak dalších 80 let, a ono ani náhodou, 10 let na to, jenom 10 let poté, už tohle to zase nevrčí a místo toho, že si hudbu kupujete, tak si kupujete jenom její pronájem A streamujete si za 160 Kč měsíčně, nebo kolik to platím, můžu poslouchat, co chci, jak chci, kdykoliv. A ono se to rozpočítá mezi ty umělce. Obrovská změna. To též Netflix. Netflix přichází do Čech, pokud znáte nějaký vojo a takovýhle, tak je to v podstatě alternativa k tomu, abyste se ve videopůjčovně něco počili. Netflix likvidoval videopůjčovny v Americe. Amazon změnil způsob, jakým nakupujeme. Crowdsourcing, to tady nemám, a to je další obrovský fenomen, mění způsob, jak vůbec se zaměstnávají lidi. Zkoušel jste někdo se zaměstnat crowdsourcingově? To je taková věc, že vy si na webu přečtete, že někdo potřebuje něco naprogramovat nebo udělat nějaký web nebo něco podobného, zadá tam ten úkol a vy ho splníte a dostanete za to peníze. Nemáte zaměstnavatele, nemáte nic, prostě máte čas, nechce se vám spát, tak si lezete na web a pro někoho něco takhle uděláte. A nebo Kickstarter a jeho klony. Kdo z vás zná pana Čermáka? Takový ten vysoký, vysoký pán. Někteří, ano, dobrý novinář, píše povídky, povídky se mi líbí, co on píše, už vydává čtvrtou knížku těch povídek. A představte si, že on ani jednou při tom vydávání nešel do vydavatelství. Nešel někam brečet někomu, vydejte mi knížku a ono se vám to vyplatí, ono se vám to vrátí. Vůbec, vůbec to nedělal, šel, asi to nebyl Kickstarter, nějaký klon něčeho takového. a... Tímhle tím způsobem tu knížku zafinancoval. To znamená, úplně se mění způsob financování startupu, financování projektu. Vy nemusíte škemrat někde u, u nějakého vydavatelství, jenom jdete na web a vaši budoucí čtenáři vám zaplatí vydání vaší knížky. Čili svět se velmi mění a ve všech těch, těch příkladech můžete krásně vidět, že to rozehrává tu třetí platformu. Je to social, mobile, big data cloud. Velmi důležitý koncept. A teď je otázka, co s tím IT bude dělat. A když se lidi hodně dneska kokaj na IT, tak ono to vypadá jako, že IT je nějaký jako top obor, že to je prostě úplně jako vymazlený, dokonalý, že ty technologie jsou tam velmi rychlece vyvíjející a tak dále. Ale zjistíte, že tím, jak je ten obor relativně mladý, tak některé věci jako jsou třeba procesní záležitosti, způsob, jak fungují lidi, jak se to řídí, nemusí být úplně ideální. A hodně kníže, které se dneska věnují modernímu IT, tak se kouká na výrobu a snaží se ve výrobních podnicích hledat analogie do IT. A vznikly z toho obrovských hnutí a třeba jedna z velkých inspirací je Toyota Lean, Lean Manufacturing. To proces, jak dokonale udělat továrnu. To děláme 100 let, je to dokonalý, krásně promazený soustroj. A snaží se koukat na tohle z pohledu teda toho IT a tu analogii tam dát. Čili vy se vlastně koukáte na tu továrnu, vy se na ní díváte v pohybu. No, pro vás je důležité, že na vstupu jsou nějaké objednávky a materiál a teďka to tím bublá a vlastně se to nikdy nezastaví. Se to přetavuje v nějaký díly a furt se takhle něco děje, až z toho na konci vypadne auto, který si někdo koupí a zaplatí a vám přistanou peníze na účtě. A takhle se na to dá koukat. A v okamžiku, kdy optimalizujete tu výrobu, tak vás zajímají odpady. Nechci mít odpad, pokud možno žádnej. Zajímá vás neplánovaná práce. Nejhorší je, když něco nejde podle plánu. To ve výrobě znamená obrovskou ztrátu. Obrovitánskou ztrátu, když se něco rozbije, když někde se stane něco, co se nečekalo. A kouká se na value stream. Value stream znamená, že vy sledujete jednotlivý kroky, který to, to zboží budoucí má a koukáte se na ty stády a říkáte si, tenhle ten den, má to nějakou přidanou hodnotu pro zákazníka, přidal jsem k tomu produktu něco, co je ten zákazník ochoten zaplatit a když ne, tak víte, že to je špatně a že máte jít tam a soustředit se na to. A přesně tohle se dá dělat v IT. A když se podíváte na IT, tak můžete přemýšlet stejným způsobem. Když něco stojí někde ve frontě, a ty z vás, co už jste ve velkém IT, tak máte velmi dobrou představu, že to ve frontě stojí třeba týden. A přitom ta operace je jenom, že někdo něco schválí, někde nějak ťukne a něco se, něco se spustí, ale týden to sedí v té frontě a vlastně nic se neděje. To je stejné, jako když ve výrobě máte nějaký mezisklad a v něm je nějaký díl pět dní. To je strašlivě špatně, je to neefektivní. A výroba už tohleto dávno ví. A stejnýma principama se dá koukat na to IT a vycházejí z toho docela, docela zajímavé věci. Mimochodem, nejzajímavější odpad IT, podle mě, jestli jste neslyšeli tuhletu historku, je Amazon. Amazon je dneska největší public cloud provider, ale víte, jak na to přišli? Přišli na to tak, že to byl obrovský a stále je obrovský a nejúspěšnější e-shop na světě. Ale když děláte e-shop, a já to řeším tady s lokálníma e-shopama, kde to je prostě krásně vidět, tak když přijdou Vánoce, tak potřebujete čtyřnásobný výkon. Čtyřnásobný výkon, abyste přežili vánoční nápor nákupu. A tohle to oni měli ten stejný problém. Byli hodně velký, takže se naučili dělat věci efektivně a za druhý měli obrovský přebytek výkonu. No také napadlo, to je odpad, tak co ten přebytečný výkon vlastně prodat. A tak vlastně vznikla Amazon Web Services a ten Moloch Cloud, který dneska je daleko úspěšnější než to, než to samotné prodávání. No a z pak vycházejí nějaký nové trendy a myšlenky, jako jsou DevOps, jako je Agile Development, jako je Fluid IT a tohle všechno vlastně reflektuje tyhle, ty, ty přemýšlení s tou analogí s tou výrobou. To, co jsme my dokázali v IT, a to je teda na ty, kteří už to mají, jsou, tak jsme dokázali postavit nádhernou zeď mezi vývojem a provozem věcí. Byly k tomu kdysi docela dobrý důvody, já třeba protože se to asi nenahrává, tak můžu říct, že Itil je třeba úplně mrtvý podle mě, to je, to je hotový, to, je, to nemá cenu se učit už. A tyhle ty, tyhle ty zdi, které jsme postavili a kterým jsme Itilem a jinýma procesama spevnili a mělo to svůj smysl v té době díky způsobu to IT fungovalo, tak tyhle ty nám dneska přináší obrovský problémy. A my jsme vystavili takovouhle zeď mezi lidma, který vyvíjejí a mezi lidma, který, který to provozují. Oni spolu pokud možno vůbec nemluvějí a přehazují si věci přes tu zeď. Někdo vyvine nějakou aplikaci a tak to tam hodí release tam a řekne, no tak kluci, jak to tam nějak nainstalujete a jak si s tím poraďte. A je to problém. A když zavoláte tomu developerovi a řeknete, hele, ale tři, já jsem to tady nastavil, ono to nefunguje, tak ten developer vám řekne, no jo, ale mě na notebooku to fungovalo, takže jako o co jde. A je tam spousta takových procesů a nepří který jsme si zavinili tím, že jsme tyhle ty dvě funkce oddělili. A celý devopři jsou o tom, tuhle tu zeď chceme zbourat a dát to dohromady. Protože klíčový jsou inovace. Nešetření. Řada firm dneska šetří. Pokud jste zaměstnaný v IT, tak jste si mohli všimnout, že jedna z IT metrik je, abyste ušetřili o 10% míň rozpočtu než loni. To je metrika, která je k ničemu. Protože když ušetříte 10% v IT rozpočtu, ale váš biznis vaší firmy klesne na polovinu, no tak stejně to zavíráte a hledáte si novou práci. Stejně tak, když navýšíte váš budget o 20%, prožerete v úvozovkách víc, ale díky tomu váš biznis vzroste na dvojnásobek, tak jste hrdinové. To jsou metriky, které jsou zajímavé, metriky, které jsou spojené s biznesem. Ty Jubrové, Spotify a všechny tyhle ty firmy se neušetřily k úspěchu, ale oni inovovali a díky tomu se stali úspěšní. Mimochodem Gartner říká, že v roce 2020 i v Enterprise, což je šokující, budeme releaseovat aplikace 120 krát ročně. To znamená, že několikrát týdně releaseuje to novou verzi aplikace. Netflix to dělá několikrát denně, a má to extrémně důležitý a dobrý důvody, proč se takhle způsobem vyvíjí. A je na to celá metodologie a odstup od nějakých waterfall metodologií k různým a Continuous Integration, Continuous Development a spousta těch, těch zajímavých věcí, na které dneska nemáme úplně čas, ale, ale souvisejí s tím, jak zbourat tu zeď. Další věc, která mě vždycky fascinuje, a samotný se přistínu, že to občas dělám taky velké, tak je, jestli IT architektura reflektuje názor toho biznesu. Toto jsou nějaké sedačky, Chtěl jsem dát příklad rezervačního systému. Můžou to být rezervace tak jenom nějakým divadle, rezervace lístků na, na letadlo nebo něco podobného. Nebo ten e-shop. Představte si, že máte poslední ledničku na skladě. A teď jde o to, že dva lidi ve stejný okamžik si budou chtít tu ledničku koupit z toho skladu. Teďka je otázka jestli je, jestli je problém, když se to stane nebo nestane. Nalevo mám přístup, kdy použiju IT technologie, které zabrání tomu, aby se to zdá stalo. Ty technologie zabrání tomu, aby si dva lidi, kteří kliknou ve stejný okamžik, koupili tu jednu poslední ledničku. Čili ochráním, ochráním to prostředí před takovým, vznikem takových věcí. Nicméně znamená to pro mě nějaký relační systémy, který špatně škálují, znamená to pro mě esit vlastnosti, které při distribuovaném zpracování jsou velmi problematické a zpomalují, znamená to pro mě pravděpodobně scale a princip, čili když si větší výkon, musí mít větší bednu, ne mít víc beden, protože to potom nefunguje díky zámečku. Nebo mám druhou možnost, to je tamhle napravo, nasadím většinu open sourceových nástrojů nad tím, udělám scale out, čili ne, že mi to běží na jednom mega serveru, ale na hromadě nějakých obyčejných malých serveríků, a poskládám to tím Osobem, je to daleko levnější, výrazně levnější, nicméně nejsem schopen garantovat, že se nestane, že tu poslední ledničku prodáte těm, těm dvěma lidem najednou. Je IT od toho, aby rozhodlo, kterou cestou se vydat? Rozhodně ne, ale dělá to. IT tomu nerozumí, aby tohleto rozhodnutí mohlo udělat. Vy se totiž musíte zeptat toho biznisu a když se zeptáte toho biznisu s tou ledničkou, tak ten vám řekne, no když se to stane, tak co uděláme? Co byste udělali vy, kdybyste vlastnili e-shop? <laughs> já bych udělal to, co dělají všechny e-shopy, já bych napsal zákazníkovi e-mail, milý zákazníku, sorry, tenhle ten, tenhle ten model té pračky už nemáme, vyprodali jsme ho, stala se chyba, ale dáváme ti za stejný peníze vyšší model stejné značky. Kolik mě to stálo? Mám pětistovku, tisíc korun, nic. Nic v porovnání s tím, kolik by mě stálo ten systém udělat tak, aby tohle to dokonale ochránil. Na druhou stranu ono taky může jít o životy, anebo taky může jít o miliardy. A v ten okamžik půjdu na tu levou stranu. To, co chci říct, je, že to není IT rozhodnutí, aby si IT vybralo, jak to chce dělat, ale je to spolupráce IT a biznisu a to se strašlivě často bohužel neděje. No a jak teda se staví IT? Jak se bude stavět IT, jak bude vlastně fungovat, jaký základní myšlenkový princip můžeme očekávat. Já očekávám a to, to už se dostáváme i k bezpečnosti, že se všechno bude dělat principem desired state, protože ty největší a nejúspěšnější to takhle dělají. Desired state, co to znamená? Znamená to, že vy chcete postupovat tím způsobem, že definujete stav, ve kterém chcete vaše IT mít a nastoupí roboti a ty to IT do toho stavu uvedou. Já vám to ukážu konkrétně, jak to potom může vypadat. Čili já tomu taky někdy říkám spustitelná dokumentace. Typicky v IT to funguje tak, že se vymyslí, že se udělá nějaký projekt. Jak se to teda vymyslí. Pak se to začne implementovat. Teď se do toho šahá rukama, teďka se tam instalují nějaký balíčky, co se to různě propojuje a, a každý to dělá tak nějak, jak mu to, to vyjde. Na konci tohohle procesu je obvykle potřeba to předat zákazníkovi, tak se to musí nějak zdokumentovat. No tak se teda napíše nějaká dokumentace, která je otiskem toho stavu, která je samozřejmě špatně, že lidi dělají chyby a, a není na tom nic jako neobvyklého. Že ta dokumentace úplně nesedí, ale hlavně potom následuje to, že v průběhu dalších měsíců dochází k zásahům do té infrastruktury a ta dokumentace už vůbec neodpovídá realitě a je vlastně k ničemu. A tohle je koncept, kdy vy to uděláte přesně opačně. Vy začnete tím, že vlevo popíšete desired state. Popíšete, v jakém stavu chcete svůj systém mít. Je to by dokumentace. Mimochodem je to textový, já vám za chvíli ukážu, jak to vypadá. Prostě obyčejný texták, nic složitýho. Žádný release noty, žádný wordový dokumenty s nějakým bambilionem informací, který pak lidi se snaží implementovat a udělat uko, kolem toho spoustu chyb, ale v jednom jednoduchém dokumentu popíšete desired state toho systému, ten cílový stav. Tuhle tu dokumentaci spustíte a robot to vykoná. Uvede ten systém do toho stavu, který je tam popsaný. Je dokázaný, že to udělá daleko líp než člověk. Stejně tak, jako je dokázaný, že na normální silnici je auto, který řídí samo lepší řidič, než průměrný řidič člověk. O tom už taky žádné spory nejsou. Ty auta už dávno jezdí a jsou velmi bezpečný. Akorát je to pro nás emočně poměrně nepříjemný, tak se snažíme předtím trošku zavídat oči, ale ta realita je takováhle. Ten robot to uvede vždycky do stejného stavu. To je důležitý ten výsledný stav ale nemusí být dobře. On to může uvíc po každý do toho stejného stavu, který je na nic. Jasně, protože záleží na tom vstupu. Ten vstup dělá ten člověk a ten to musí chytře vymyslet. Nicméně dopadne to po každý stejně. Tohle je něco, co v IT není, aby věci dopadaly po každý stejně. Vy napíšete nějaký Wordový dokument a řeknete, tak kluci, podle tohohle jedeme, tak to přece vždycky musí dopadnout stejně, ale ani náhodou to takhle není. Zatímco tady to tak je, protože mu to udělá ten robotek. A dá se to dělat na různých vrstvách. Dá se to dělat na úrovni aplikací, dá se to dělat na úrovni systému, automatizace operačních systémů a jejich prostředí, dá se to dělat na logické infrastruktuře a čím dál tím víc už se to začíná dělat i na infrastruktuře fyzické. Smyslem je, že nesmíte zasahovat do systému. Budete mít zakázáno připojit se SSH do serveru a něco tam instalovat, něco tam měnit. Budete mít zakázáno připojit se do nějakého switcha a měnit jeho konfiguraci. Protože rozhodíte ten systém a pak potřebujete i tyl, abyste abyste toto uřídili. Když chcete něco změnit, tak se vrátíte na začátek a změníte váš desired state. Změníte ten předpis, jak má to IT vypadat. Čili když chci udělat něco jinak, vracím se do těch dokumentů a řeknu, no jo, ale já potřebuju šest instancí té aplikace a nejenom tři. A spustíte to. A ty roboti uvedou to prostředí do toho desired state. A všechno to držíte v nějakém version control systému, čili máte dobrý přehled, kdo co udělal a jak se to stalo. Pro bezpečnost je to ráj. Protože největší problém bezpečnosti je to, že věci neodpovídají tomu, co si myslíte, že by jako tak mělo být, nebo, nebo že, že že jste to někde zdokumentovali. Zní to jako sci-fi, ale přitom je to už realita a všichni to uh, hodně používají. Uh, v Enterprise začínají, firmy jako Netflix nebo Google by bez toho vůbec nemohly fungovat. Čili třeba tadyhle, takhle vypadá něco pro uh, tu logickou infrastrukturu. Tohle je dokument, který říká, chci síť, Chci, si, chci nějaký subnet, chci nějaký firewallový pravidla, chci nějaký server, nějakou, nějaký logický diskový prostor, tak to chci provázat, chci nějaký balancing. Tohle, na co koukáte, je OpenStack Heat šablona. Realita, kterou si můžete stáhnout od nás, nainstalovat, koupit uh, Helion OpenStack, postavený na open source. Realita. Můžete začít používat hned. Tohle třeba je Ansiblovy předpis pro konfiguraci operačního systému. Čili řeknou, milý operační systém, potřebuji, aby si měl tyhle, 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 knihovny, potřebuji tam nakopírovat tady tenhle ten konfigurační soubor a v něm na tomto místě změnit číslo 4 na číslo 5. A tohle je ten dokument, ve kterém je popsaná tahle operace, tenhle ten design State. A tady nahoře je třeba z platformy ze service pro Cloud Foundry, tohle je na úrovni automatizace aplikací. Čili říkám, moje aplikace, v jiném souboru je napsáno, tady je zdroják aplikace a tady je, tady je, jaký potřebuje mít nějaký dependencí se takovéhle věci. A tady říkám, chci tuhle tu aplikaci ve třech instancích nebo v pěti, každá ta instance má mít 128 MB paměti, což je víc než dost, že to jsou kontejnery, k tomu se ještě vrátíme. Řeknu, že ta instance Potřebuje mít nějaké služby pro data a tak podobně. No a tohle to zase jenom spustím. A tohle je ten design v praxi takhle to vypadá, je to realita, dneska už to funguje. A teď jde jenom o to, jak dokážete tyhle ty systémy využívat a, a, a zajistit tak, že máte opravdu to IT ve stavu, kterým si myslíte, že je. No a já jsem do toho podtitulu psal něco s těma počálkama, tohle to je z filmu, jest to jmenuje, účastníci zájezdu. Jak tam, jak tam je ta scéna, kdy te, ty lidi vracejí ty počálky. Je to jistá analogie k tomu, co se děje v dnešním IT poměrně často. A to, co se děje, je, že máte nějaký projekt. Jo, že vyhrajete nějakou zakázku, jako super, že je business, skvělý. Na tu zakázku potřebujeme nějaký IT zdroje, protože musíme něco designovat, něco kreslit, něco dělat. No a tak ty IT zdroje si o ně zažádáte. Vy z vás, co ještě nejste příliš etablovaný na trhu práce, tak se možná tomu budete smát, ale takový proces, kdy řeknete, chci několik virtuálních mašin, chci je nějak propojený a chci mít k ním přístup, trvá tři měsíce ve velké firmě. Bohužel. Jo, protože tam je hromada různých procesů, jde to do různých front a dělá na to mraky lidí, takhle to prostě bohužel funguje. Trvá to strašlivě dlouho. Když vám to takhle dlouho trvá, tak co vy uděláte po skončení projektu? No, ty zdroje nevrátíte. Protože víte, že až zase bude další projekt, tak byste zase tři měsíce čekali a prostě nechcete. Takže ty zdroje se nevrátí. A pokud jste to ještě nezažili, tak vám garantuju, že u zákazníků je k vidění to, že někde běží nějaký server a když se jich zeptáte, co na tom serveru je a co se stane, když ten server vypnu, tak všichni pokrčí ramenama a nikdo vlastně neví. A jak se tohle to řeší? Se to vypne a čeká se, jestli někdo zavolá nebo nezavolá. A takových zdrojů tam je strašlivé množství. Neefektivní využití těch zdrojů. Čeká se na všechno strašně dlouho, přitom i tam leží nahromadě server, který bych mohl krásně použít. A tohle to všechno se dá řešit v okamžiku, kdy nasadíte, nasadíte nějaký infrastructure as a service, nějakou infrastrukturu jako služba. My na to v HP máme uh, nějaký komerční produkt, který ale je postavený ryze na open source. Je to projekt OpenStack, který je hlavní a nejzajímavější projekt pro infrastructure as a service. Poměrně složitý, monstrózní, ale velmi pěkný. HP je největší přispěvatel společně s firmama, jako jsou Red Hat, nebo, nebo IBM, nebo Rackspace a Mirantis a další. Čili na tomhle máte postavených nějaký řešení. Tohle je ten rizí open source, to je strašně těžký rozchodit. Tohle je nějaká komerční distribuce, takže to je jako jednodušší. No a to, co vy uděláte, je, že vezmete ty infrastrukturní věci, jako jsou nějaký něco, kam se ukládají data, něco, na čem se počítá, něco, co to propoje, či nějaký networking, vezmete k tomu nějaký virtualizační metody serverový, nějaký hypervisory, takže třeba KVM Linuxový, velmi oblíbený dneska, nebo VMware, nebo Microsoft hyper a nad tím si postavíte tenhle ten systém, díky kterému ovládáte všechny tyhle ty komponenty. A je jedno, jestli máte síť od HP nebo od Cisco, jestli máte storage od HP nebo od DMC, jestli máte servery od HP nebo od Dellu, jestli máte hypervisor otevřený KVM, nebo jestli máte VMware nebo Microsoft. To je jedno. Na tom způsobu ovládání a způsobu té práce to nic nemění. A nejenom, že to můžete ovládat z toho jednoho místa, ale už tam můžete mít ty šablonky, které jsem vám ukazoval, a začít si hrát s tím Desert State. Čili víte přesně, kdo kolik spotřeboval, vytváříte písečky pro jednotlivé části vaší organizace, čili vy víte, že máte nějaký prostor, ve kterém si můžete dělat, co chcete. Já vás nechám, protože díky tomuhle mám zajištěnou bezpečnost. Každý se může obsloužit sám a tím pádem já vím přesně, kdo kde je, kdo co dělá a jakým způsobem je izolovaný do těch jednotlivých hromádek. Čili mám v tom dokonalý přehled. No, tohle je něco, co bych dneska já už řekl, že je malinko mainstreamový. Za lidí to ještě nemá, jejich jich asi většina. Nicméně už bych nepřemýšlel o tom, že tohle je teda ten cílový stav, do kterého se chci dostat. Ten cílový stav by měl být na úrovni aplikací. No, tohle je furt jenom infrastruktura. Z tohohle vám vypadne nějaká virtuální mašina a hm, tak, tady máte Windowsy. Tak a hlejte si dál. To je málo. To je málo, protože to, co chce, aby z toho vypadlo, je aplikace. No a pak, pak teda můžu nasadit něco, co se týká těch aplikací. Jenom jedna taková poznámka k aplikacím. Já obvykle doporučuji ty aplikace rozlišovat na dvě takové velikánské rodiny. Pomůže to při přemýšlení si o, to tom IT. Buď mám aplikaci, kterou potřebuju ke svému životu, ke svému biznisu, ale mají všichni a mají všichni úplně stejnou. To znamená, to je aplikace, která mě neodlišuje od mých konkurentů. Taková aplikace může být e-mail. Jako, jak je super, že máte lepší e-mail než někdo, jiný? V čem jako je lepší? Jak vám to pomůže biznisově? Asi moc ne. Čili tam pomůžu biznisu tím, že ty věci budu dělat levněji. Tam se budu soustředit na náklady. Budu chtít automatizovat procesy, nebo půjdu do veřejného cloudu, nebo si to vemu celý jako službu. Prostě budu se soustředit na nákladovou stránku věci. Ale jak jsem říkal, Uber se neušetřil k úspěchu, ale inovoval. A ta druhá rodina těch aplikací, to jsou aplikace, které si buď píšete sami, nebo je pro vás někdo dělá, to je jedno, ale jsou to aplikace, které jsou vaše, které vás odlišují od vaší konkurence. A to jsou aplikace, kde chci inovovat. A chci tam inovovat často. To znamená, chci releasovat novou verzi aplikace několikrát týdně. Z toho důvodu, že pokud. My vývojáři něco píšou a po půl roce se tu hromádku snaží takhle jako schrnout to na jednu hromadu, teda a spustit to, tak ono to nefunguje. Ty integrační procesy jsou velmi zlouhavý, velmi náročný. Pokud jste vývojáři a děláte branchování, tak to nedělejte, protože to není to, co by se dělo do CICD pipeliny. Smyslem není půl roku na něčem pracovat a pak s velkou slávou to jako nainstalovat a zjistit, že vlastně uživatelé chtěli něco jiného, nebo že to vlastně moc nefunguje, anebo že se to dohromady jako nějak byl blbě lepí. Smyslem je, že vy napíšete nějakou feature, pokud jsou tady programátoři, tak vy napíšete feature, spustíte automatizovaný testování ty feature. Když se Netflixu zeptáte, jestli mají QA, oddělení, který testuje kvalitu aplikací, tak vám řeknou, my to nemáme. Protože místo toho máme automatizované testy. Kultura je taková, že každý vývojář napíše funkci a současně má odpovědnost na to, že napíše automatizovaný testovací procedury a napíše monitoring. Když to neudělá tak ho vyhodím. Takhle prostě se chová vývojář, který je v rámci takového procesu začleněný. To znamená, není speciální QA oddělení, kromě GUI, kde to je potřeba, ale testuje se všechno automatické, je to, je to na toho vývojáře, aby se takhle způsobem choval. A díky tomu, ale co za to má vývojář? Má za to, to, že druhý den ten kód má v produkci, nebo ho má v nějakém AB testování, že třeba jenom část lidí ten kód vidí. To znamená, že vy hnedka druhý den máte feedback. Vy víte, Nevyšlo to, zpomalil jsem aplikaci, musím se vrátit zpátky a něco s tím udělat. Uživatelé řekli, hm, ale tohle jsme nechtěli. Zkrátka dostanete zpětnou vazbu, hnedka ten druhý den. Takže můžete velmi rychle a pružně reagovat na zpětnou vazbu, kterou máte od svých uživatelů nebo od svých zákazníků. Když to uděláte až po roce a uživatelé řeknou, hm, nic moc, tak vás to bude stát příšerný peníze, ale příšerný peníze. Zatímco takhle jste schopni inkrementálně implementovat ty věci. A zajímavé je, že release takovýhle aplikace několikrát týdně má daleko menší rizika, než release jednou za rok. Protože když releasnete něco jednou za rok, tak musíte změnit všechno. Úplně všechno. Databáze, infrastrukturu, rozložení serveru, všechny aplikační části je téměř jistý, že se to nepovede. Pravděpodobnost, že se to nepovede, je strašně vysoká. A pokud releasujete aplikace a jste zvyklí na to, že se to dělá v pátek večer, a že máte připravený číslo na v objednávku pici, protože víte, že tam budete až do neděle, když se náhodou nepovede tu aplikaci releaseovat, tak to je právě ten stav, ve kterém ten svět často je a ve kterém by být úplně neměl. A Google v něm není a Netflix v něm není a Spotify v něm taky není, že by nepřežili. No, čili ten smysl je, já dělám malinkatý změny, malinkatý přírůstky, ale ty změny jsou tak malý, že jsou velmi bezpečný v té implementaci. A když se něco nepovede, tak vrátit se zpátky znamená zase jenom o ten malý stupínek jít zpátky, čili je to strašně jednoduchý. A díky tomu vlastně, díky těm malinkatým kručkům, dokážete kontinuálně realizovat ty aplikace. No a proč o tom mluvím? Mluvím o tom kvůli kontejnerům, protože přišel nový způsob virtualizace. Jo, pokud virtualizujete tak, že uděláte virtuální mašinu, což je simulátor serveru se vším všudy, s driverama pro síťovku a s takovýma věcma, tak tohle je nový způsob, jak ty věci řešit, je daleko efektivnější. A zajímavé um, zajímavý je, že vychází z analogie se skutečnou přepravou. Vy to určitě nepamatujete, já taky ne, ale byly doby, kdy neexistovaly tyhle ty kontejnery, pardon, neexistovaly tyhle ty kontejnery a při přepravě se hrálo Tetris. To znamená, když jste potřebovali přepravit sedačku, kterou vám IKEA vyrobila někde v Tramtárii, tak jste ji museli dopravit na to místo určení do lodí se to dávalo a teďka to bylo něco bylo v pytlích, něco v malý bedně, velký bedně, tvrdý bedně nebo z nějakého měkkého materiálu. A teďka šlo o to, jak teda napěchovat tu loď, aby mohla odplout. Když ta loď připlula do přístavu, tak zase jste museli napěchovat a hrát ten tetris na úrovni třeba nějakého vlaku a tak podobně. Bylo to strašlivě složitý. A to, co změnilo svět přepravy a logistiky, hlavně teda, je kontejner, čili Uděláte kontejner, ten kontejner je furt stejně velký, je to prefabrikovaný furt stejný. Do toho si dáte vnitřek, tam dáte ty sedačky, tady si to tetry zahrajete v malém. A pak už ten kontejner jenom šoupnete buď na vlak, nebo na kamion, nebo na loď a optimalizujete tomu všechny nástroje. V tom přístavu máte takovýhle různý jeřáby, všechno je optimalizovaný na tady na ten jeden rozměr. Takhle to tam šoupete, strašně jednoduchý a úžasný. A přesně tohle analogie se používá v IT, kdy místo těch různých výjemek a podobně, které jsou závislí na infrastruktuře, tak uděláte kontejnery, které mi jedno, jestli jsou na vlaku nebo na kamionu. A uvnitř toho kontejneru je aplikace, to znamená, o to se starají vývojáři a to, to oddělení, které se zabývá vývojem, zavřou dveře, a přidají to do operations. Čili operations nemusí řešit návaznosti té aplikace, jako jestli tam má nějaký package a podobně. To není jejich starost, není to nutný řešit. Oni mají tady ten krásný kontejner a oni zajišťují, aby ten kontejner byl v pohodě. To znamená, aby byl na dostatečné množství nějakých systémů, aby těch kontejnerů bylo dost, aby na sebe viděli. A zkrátka starají se, starají se o vnějšek, zatímco vývojář se stará o ten vnitřek. Což je krásný způsob, jak využít a spojit vývoj a operations dohromady. Velmi populární technologie. Můžete znát věci jako Docker, CoreOS, Mesos, LXC, starší verze a tak podobně. Jenže vám to nestačí. Ono to nestačí, protože nám tam chybí ta automatizace. Kontejner nikoho nespasil ještě. Ta automatizace je důležitá. My na to jdeme v nějakým zase, to je open sourceový produkt, který má od nás mašličku, to znamená, funguje jednoduché na instalování a můžete s ním začít během pěti minut pracovat. To je, je přidaná hodnota firm, jako je HP nebo nějakých dalších, který, který, to dělají podobným způsobem. Není to nic proprietárního uzavřeného. Ty projekty, na kterých to stojí, je Cloud Foundry s okrem. Smysl je, že ty, ty vývojáři a operations tady mají nějaký další nástroje, kterým jim s tím umožňují dělat různé věci. Tak například, například AB testování. Jo, čili není problém, když máte novou verzi aplikace, říct, že ta nová verze se má zobrazit 10% uživatelů a 90% uživatelů má mít tu verzi předchozí. Tím pádem si za plnýho provozu na vzorku lidí vyzkoušíte, jestli to fakt jako funguje, jestli ten feedback je dobrý a tak dále. Nebo můžete dělat Green Blue Deployment, čili máte starou verzi a necháte ji běžet, nešmatáte do ní, nevypínáte ji, neděláte takovýhle nesmysly, jenom řeknete téhle platformě, pošlu tam novou verzi a tahle ta platforma udělá, že vybuilduje vedle nový prostředí z novou verzi aplikace a když to má hotový, tak to jenom překl v nějakém routingu na L7. Pardon, prostě zařídí, aby tam uživatel měl přístup k tomu správnému, abych vám to řekl bez nějakých technikálí. Nebo umí autoscaling a balancing. To znamená, že vy řeknete, tahle ta aplikace potřebuje, aby běžela na deseti nodech, aby měla výkon velký. A vy jenom řeknete, že to chcete, a to je všechno. Máte nějakou adresu, na který ta aplikace je a ono se to automaticky balancuje na těch 10 uzlů. Nenastavujete nikde žádný load balancer, neřešíte žádné složitosti, vy jenom platformě řeknete, že to takhle chcete a ona tohle to udělá. A navíc dokáže dělat autoscaling. A to se reálně děje, to znamená, ono to třeba, můžete zkoumat reakční dobu té aplikace nebo její výkon a ona se vám bude nafukovat a sfukovat podle potřeby. Mimochodem na Amazonu, kdo z vás znáte servisu Lambda, nová služba, Představte si, že na Amazonu si můžete pronajmout službu, ve které neplatíte za hodinu používání, jako u toho výjemka. Platíte tam za 100 milisekund. Platíte každých 100 milisekund. Můžete dostat fakturu, na té faktuře bude, spotřebovali jste 100 milisekund, stalo to 0,0000001 dolaru, zaplaťte. A to je právě díky těmto konceptům, což umožní úplně jinak přemýšlet o těch aplikacích. Je to úplně jiný způsob, jak se vůbec ty věci dělají a protože ho používají ty nejúspěšnější, tak je celkem jistý, že se dřív nebo později dostane i do normálního enterprise a už se to, už se to pozvol na děje. Bezpečnost. Máte někdo tohle heslo? Jo, jo. Hm. Není to moje heslo, jo? jenom abyste neskoušeli na můj e-mail zkoušet tohleto. co je problém? Problém je, že takhle se podle mě dělala old school bezpečnost a dneska je to mimo. Vůbec. Existují ekonomické teorie a sociální teorie, který třeba Adam Smith tenkrát to vlastně říkal. Smyslem je, že my potřebujeme najít systém, ve kterým se jedinec může chovat velmi sobecky. Dělat věci, které jsou jemu pohodlné a kašlat na to, co mu nařizuje někdo jiný. A přesto v tom systému tohle jeho konání vede k tomu, co my chceme. K tomu, že to má blaho pro všechny okolo. A dá se to takhle opravdu udělat. Čili smyslem je, abych já byl motivovaný k tomu chovat se bezpečně. Ne tím, že mi dáte školení. Ne tím, že mě donutíte zadávat heslo každý den. Tohle je heslo každý den. Ale tím, že mi dáte nějaký nástroje a uděláte mi bezpečnost způsobem, která je pro mě pohodlná a pro mě to bude výhodný. Odpoledne já budu mluvit o biodu, tak vám to dám jako krásný příklad, když chcete připojit telefon do firemní sítě. Což pro řadu firem je furt ještě jako dost šílená představa. Ale pak, když na tom telefonu budu chtít, abyste každý den ráno zadali tohleto heslo, tak za prvý to asi nebudu používat a přišli jste o produktivitu, anebo si to heslo samozřejmě napíšu na lísteček a ten lísteček mám buď někde u toho zařízení, nebo je nalepený na obrazovce, nebo něco podobného, úplně k ničemu. A jsou způsoby, jak to vyřešit tak, že to uděláte extrémně pohodlně pro uživatele, odměníte ho za to a máte dokonale bezpečný systém a uživatel je rád, protože jinak tohleto nefunguje. Je to stejný a proto jsem tam dal tyhle ty lemíky. Kdo z vás hrál lemíky? Tak to jsem očekával, že u mladšího publika nebude tak velký ohlas, tohle to je, to je opravdu stará verze. To co, to, co tím chci naznačit, je, že já nemám možnost instruovat každého toho lemíka, aby dělal to, co já chci já bych dosáhnul výsledku, který chci, tak musím modifikovat prostředí tak, aby to dopadlo tak, jak potřebuju. Jo, v těch hře jste museli vždycky někde vykopat nějakou jámu a postavit nějaký schody a oni vám tam chodili a nemohli jste je ovládat vlastně. Museli jste to prostředí modifikovat tak, aby oni dělali to, co potřebujete. A tímhle tím způsobem je podle mě nutný řešit bezpečnost. Že lidi jsou ty lemíci. Na ty školení vám nepřijdou a když na ně přijdou, tak budou otrávený a stejně to dělat nebudou. Další a souvisí to taky s bezpečností. Určitě jste slyšeli, že je hodně dat. To se říká všude. Říkají se ty jontobajty a brontobajty a takovéhle šílené jednotky. Zajímavý podívat se, kam ta řada pokračuje, protože my, co jsme skončili u giga a tera a peta a pak už nevím, ale tam pak jsou ještě další jednotky a to jsou právě tyhle. Mě přijde že zajímavá ta dynamika. Tohle je jeden ze střízlivých odhadů, jsou ještě daleko brutálnější odhady, ale tenhle ten odhad říká, že když vezmete data celého lidstva, všechno, od nějakých sumerských zápisů, úplně to, všechno, Od knížek, který napsala Božena Němcová, naprosto všechno Veškerý informace, veškeré data, který lidstvo má. Tak zjistíte, že 90% toho celkového objemu vzniklo po roce 2011. To znamená, ta dynamika je naprosto brutální. My jsme za čtyři roky vygenerovali 10krát víc dat než lidstvo za celou svoji historii na této planetě. A vůbec se nezdá, že by tenhle ten trend se měl nějak zpomalovat. Takže mě neděsí ani tak ten objem, který je teda šílený, ale spíš ta, spíš ta dynamika. Otázka, co s tím dělat, já vám za chvíli řeknu, že ono se to ještě zlomí a bude to ještě výrazně rychlejší. Ale k tomu se vrátím. Tady je bezpečnost, je tady jedna bezpečnostní otázka a já na ní odpovědět neumím. A možná to může být vaše graduate práce nebo něco podobného, že kdo na to odpoví, tak myslím, že bude dost dobrý. A to je, když si koupíte noviny, pokud ještě někdo kupuje noviny, teda, pokud ano, když si je koupíte v té trafice, je to citlivá událost, je to něco, co byste měli nějak chránit. To, že jedete v tramvaji a máte v ruce nějaké noviny, všichni vás vidějí. Všichni to vidějí. Je to problém? Jsou tyhle ty data nějakým způsobem citlivý nebo nejsou? Potíž je, že nejsou. Je to normální akt, je to normální událost, nic špatného na tom není. Nemám žádnou potřebu zabezpečovat, jaký jsem si čet noviny. Problém ale je, že díky moderním technologiím Big Data já jsem schopný analyzovat miliony takových záznamů o vás a díky této ty analýze přijít na něco zajímavého. Čili my všichni víme, že je jednoduchý zabezpečit data, když prostě máme nástroje a nejsme diletanti, jako nějaká ta firma, který teďka hackly auto, kde, prostě měli napojení radio, systému rádia, ten entertainment systém, tak aby na displeji se zobrazily informace o rychlosti nebo něco podobného, tak to šlo přes stejný baz do řízení, řízení toho auta, bylo to udělané diletantsky a, a, stačilo prostě jenom se na to napojit a začít brzdit vzdáleně to auto a dělat s ním takovéhle věci, jo, šílený. K tomu se ještě taky za chvíličku vrátím, mě tam napadla jedna věc, kterou jsem vám ještě chtěl říct to je blbý, jo? nebo vaše zdravotní záznamy, jo? nebo vaše, vaše peníze na účtu, to jsou citlivý data, všichni to víme a máme způsoby, jak tomu zabezpečit, jenom prostě musíme o tom přemýšlet a udělat to. Ale data tohoto typu, jako jaký máte ty noviny, tak prostě tam není důvod, aby byly takhle bezpečně nějak uložený a přitom analýzou velkého množství těch dat se dá dojít k nepříjemným závěrům. Slyšeli jste historku o americkém targetu, což je velká něco jako Tesco. Slyšeli jste to? dřevní doby Big Data, rok 2013. Stalo se tam, že jednoho dne na, na pobočku Targetu přiběhnul rozhořčený otec, že jeho dceru, 14 letou podotýkám, navádějí k sexuální aktivitě tím, že jí píšou maily s nabídkama na zboží, který bylo nějakého kojeneckého charakteru a tak podobně. Udělal tam obrovskou scénu. Druhý den se jim přišel domluvit, protože mezi tím měl rozhovor se svojí dcerou v noci a zjistil, že ta 14-letá dcera je těhotná. Otec to nevěděl, a Target to věděl. A přitom je to úplně triviální, protože stačí jenom koukat na nákupní chování. Není problém přece zjistit, že se najednou konzumuje méně alkoholu než dříve, kupují se nějaké vitaminové přípravky, knížky se zajímavými titulami, úplně jiný, než se kupovali předtím. To je změna nákupního chování a je triviální na ní přijít, když na to máte nástroje. A v tom je ten problém. Žádný z těch aktů vlastně nebyl nic citlivého, ale dokázali z toho vytěžit informaci, která je pro ně biznisově velmi důležitá, že, jo? že poslou nabídku, která opravdu sedí tomu člověku, ale je tam bezpečnostní problém. A to já nevím, co s tím budete dělat. Já nevím, jak na to. Další věc je, že když se nám demokratizují data, tam dojde k obrovskému zlomu. Jo, my jsme dneska na úrovni mili senzorů a spekuluje se, kolik, já nevím, trilionů nějakých senzorů bude na této planetě k dispozici. Jenomže se to zlomí, protože už v laboratořích máme nanosenzory. V okamžiku, kdy z mili přejdeme do nanosenzorů, tak se dostanete do stavu, a to si fakt nedělám srandu, ve kterém dokážete ty senzory dát do spreje nebo do barvy. To znamená, vemete normálně nátěrovou barvu, potřete tím letadlo a máte na něm milion cenzorů, který snímají kde co. Obrovský přínos pro bezpečnost leteckého provozu a jeho ekonomiku a tak dále a tak dále, ale daleko, daleko, daleko víc dat, kdy se ta křivka ještě zlomí a demokratizace těch dat. Najednou data nejsou monopol. Já jsem si mohl před začátkem, v té době teoreticky, postříkat vaše židle cenzorama a tady jsem mohl mít vyhodnocení, jestli se vrtíte nebo nevrtíte, jestli jste spíš dopředu nebo dozadu a nějak psychologicky vyhodnocovat, jestli vás nějaký téma bavilo nebo nebavilo. Je to demokratizace dat. Každý dneska může ty data získávat. Těžko se mu nějak zabrání. A před tímhle posledním důležitým jsem chtěl ještě k těm autům. Ta bezpečnost, jo. Ve skutečnosti bezpečnost u firem je vo ekonomice samozřejmě. Že firmy jsou o penězích, tak jak ty lemíci jsou o sociálních aspektech a přemýšlení lidí, tak u firm je to o penězích. Nebude svět bezpečný, dokud nebude drahý mít nezabezpečený systém. Bohužel, taková realita podle mě vůbec není. Můžeme se tady strašit tím, jak je hrozný problém, když vám utečou peníze nebo informace o účtech, ale stalo se to už tolikrát a nic. Když se vrátíme k tomu Volvu nebo kdo to byl, jak ho hekli to auto, co to udělalo s cenou akcí té automobilky? Prakticky nic. O kolik mín těch aut značky se prodalo? No, o nic. Přitom jde o to, že můžete letit způsobem někoho velmi, velmi dobře zabít a těžko se na to bude přecházet. Ten ekonomický dopad byl relativně malý. A přitom stačí, ale když se podíváte na něco jiného, tak tady Volkswagen lehce sfalšuje emise a jejich testování. A co se stane? Propadnul Volkswagen o několik desítek procent na burzovém trhu musel vrátit několik, několik, aut, zastavil se prodej v některých zemích, zejména ve státech, a celý automobilový průmysl šel trošku dolů v akciovém trhu, protože je obava, že tyhle ty věci možná dělá ještě někdo další. A je to rozmožný mimochodem. Čili reakce na takovouhle událost je úplně jiná než reakce na tu událost bezpečnostní. Takže dokud my jako zákazníci budeme dál chodit do té banky, ze které unikly ty data, tak se z bezpečnosti vůbec nic nestane. Že můžete mít milion systému, ale je to k ničemu, protože je levnější zaplatit pokutu, než zabezpečit systém. To je trošku nepříjemný. No a poslední ze dvou věcí, tohle to je hrozně krásná historka, nemám čas úplně to vyprávět do detailu. Bezpečnost je taky o, o, chybách, protože to, že se někde, někam někdo dostane, je typicky chyba. Znáte nejdražší softwarovou chybu v dějinách historie? Výborná věc. Je to raketa, myslím, že Ariane 5 se to jmenovalo byl tam, byl tam bug. Oni, předchozí raketa byla Ariane 4, velmi, velmi úspěšná, měli nějaký software, který při startu bere inet, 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 inerciální vstažný systém a provádí tam nějaký výpočty a podobně. Um, horizontální rychlost měřili v 16-bitovém čísle, nicméně údaje ze senzoru byly 64-bitový. To je trošku problém, když to není dobře ošetřený. No a tak nevadilo to, ta raketa 4 s tím lítala celou dobu a nikdy se nic vlastně nestalo a nestalo se to z toho důvodu, že oni věděli, že díky tomu způsobu, jak ta raketa startuje a díky tomu, že ten systém je aktivní jenom první 40 vteřin, i když nemusel, ale to už, to už vám řeknu o přestávce, proč to takhle udělali, tak vlastně nikdy nemohlo dojít k tomu, že by tam bylo nějaký velký číslo. Prostě nemohlo se to stát. Problém byl, že do rakety verze 5 oni přenesli ten software bez změny, Jenomže raketa verze 5 měla jinou dráhu letu, mělo to prostě, fungovalo to zkrátka jinak. Stalo se to, že když to odstartovalo, tak zhruba v nějakých 37 vteřinách letu to přeteklo to číslo. Přetečení toho čísla způsobilo to, že ten systém se odpojil a překlopil se na záložní systém, který paralelně dělal to samý. To znamená taky paralelně žuchnul, jo? protože měl stejný data a stejný software. Takže žuchli oba dva naraz, vygenerovalo to crash dump, a ten crash dump se dostal do hlavního řídícího systému té rakety a ten ho se pokusil vyhodnotit. Byl by je, že se mu to podařilo ho vyhodnotit a zdálo se mu, že dostává informace o rychlosti, které jsou strašlivě divné. A tak ta raketa začala reagovat reagovat na to, aby skorigovala ten kurz, protože měla jako úplně jiný údaje, než byla realita. Ta raketa se takhle stočila, protože ty korekční motory rychle, rychle se pokusily v fulozovkách opravit. Jak se stočila, tak aerodynamický tlak, který se velmi zvýšil, způsobil roztržený ty rakety, začalo to jakoby se rozpadávat a díky tomu dvě vteřiny na to se spustil samodestrukční mechanismus, protože nechcete, aby vám spadlo na hlavu něco takového, čili ta raketa sama pozná, že ve velkých problémech, vybouchne a je to tisíce hořících Síčku, jsou na tom na YouTube videa. Krásná situace. Jo. Čili podstatný, co tady chci říct, je, že ta bezpečnost je i o tom, o těch chybách a software je daleko složitější, než byl v této tý době a stačilo pouhé jedno neošetření přetečení, přetečení proměny a může to způsobit velký problém. My máme software jako je HP Fortify, který právě automatizovaným způsobem bude vaše aplikace procházet a koukat, jestli tam není náhodou něco nepříjemného. No a poslední věc je, co s tím. Jestliže je to takhle složitý, tak co s tímto IT bude dělat? A v podstatě IT má čtyři možnosti. První je, že neudělá nic, ale přijde Uber, Airbnb nebo někdo takový a bude mít problém. Další možnosti jsou tady tady naznačené. První možnost je, že to IT změníte, což je reálná možnost u dynamické firmy, málo reálná u klasického velkého enterprise laděného zákazníka. Um, takže to je. To je, to je složitý. Druhá věc je to Gartner doporučuje by model IT, dvourychlostní IT. Reálně se začíná dělat to, že zvolíte novýho CIO, který má svůj tým, který je devopsový, který je agile, který si hraje na tyhle ty věci. A pak je jenom důležitý správně zadávat úkoly tomu pomalýmu v vozovkách a tomu rychlému týmu. Funguje to, ale jsou tam nějaké třenice a není to, není to taky úplně jednoduchý. A třetí možnost je, co lidi dělají že si založí Innovation Labs, čili v té firmě je lab a v tom labu se zkouší. Ale ne, že máte lab, abyste vyzkoušeli novou verzi firmwareu Pole, jo, to, je, to je super, je to lab, ale není to Innovation Lab, ale je to lab, ve kterém ty lidi zkoušejí Docker kontejnery a HP Helion věci a tak dále. A tyhle ty znalosti se snaží předávat do té do firmy nějakým způsobem. Tak, a to je vlastně za mě všechno. Na tyhle termíny už nezbyl čas na vysvětlení, ale zákon neměnící se komplexity IT, ve zkratce, vysvětlení v přestávce, pokud máte pocit, že přijdete o job, když se nezměníte, tak pravda je, že když, když, se člověk nezmění, tak se to opravdu může stát, ale není to o tom, že by se IT zjednodušovalo a zjednodušovalo a bylo míň a míň práce pro lidi. Ale každý zjednodušení komplexity v IT vede k odbrždění toho IT, a díky tomu se IT začne používat víc a narazí se na nový problémy, na nové komplexity. Kdysi byl kumšt nainstalovat fyzický server. Za to byli lidi dobře placený a bylo to, byla to dobrá, dobrá, práce. Dneska ne, ale tyhle ty lidi, když se vyvíjejí, tak dneska jsou z nich admini nějakého KVMka nebo VMwareu nebo něčeho podobného. Určitá komplexita nemizí jenom se přesouvá a jenom se rozvíjí. A pokud se rozvíjejí i lidi, kteří tyhle ty věci dělají, tak nemůžou mít nikdy žádný problém. Čili rozhodně se nemusíte podle mě bát, že by IT se zjednodušovala, tím pádem to není dobrá věc na studium. Bezpečnost je sociální teorie a podívejte se na cloud.cz, kam píšu nějaký různé blogy a můžete se podívat na technicky různé věci týkající se těch oblastí. Tak to je za mě všechno. Tak já vám děkuji za pozornost a uvidíme se ještě odpoledne.